Volný, Rear Vistra Ambassador, Brigadier General Jaroslav Strakal, Director of the Logistic Agents of the Czech Armed Forces. So, first of all, I would like to welcome in the Stará Boleslav. Thank you. I am very pleased to meet My you. My pleasure. My pleasure, sir. For the next several days, literally thousands of NATO soldiers will be moving across. Několik tisíc vojáků cestuje přes Evropu v rámci cvičení Cyber Strike, aby jeli do svých cílů v Polsku, Lotyšsku a Litvě. Kolem vlastně přes 18 tisíc vojáků z 19 zemí v letošním roce, tedy v roce 2018, se účastní toho cvičení Cyber Strike. Partnerské země, jako například Česká republika, kteří jsou vlastně členy NATO, vlastně hrají důležitou, životně důležitou roli, která umožňuje rychlý přesun během toho cvičení. Chtěl bych poděkovat Českému ministerstvu obrany za mimořádnou podporu při průjezdu jednotek NATO. Spojené státy vlastně vůbec na to zvýšilo vlastně tu úroveň a to ten rozsah toho cvičení od roku 2014. But I think it's important to note. Je důležité také zmínit, že to není namířeno proti nějaké zemi, ale je to vlastně ukázat, že Spojené státy a NATO jsou schopni, Spojené státy jsou schopni pomoci a ochránit své partnerské země. Na začátku tohoto měsíce jsme se účastnili například vzpomínek, kdy Spojené státy osvobodily. Vzpomínek toho, jak Spojené státy osvobodily západní část této země na konci druhé světové války. No a já jsem se účastnil například oslav v Plzni. No a tyto vlastně dny nám také znovu připomenuli, že Spojené státy a jejich partneři musí stále zůstat na pozoru proti vzrůstajícím hrozbám. No a to nám všechno připomíná, že musíme chránit vlastně ty ideje, jako je demokracie a svoboda, abychom vlastně zajistili lepší budoucnost těm následujícím generacím. Vlastně přítomnost jednotek Spojených států je jasnou ukázkou toho, že Spojené státy chtějí pomoci s obranou vlastně a bezpečností svých evropských přátel. Jak jistě víte, tak rok 2018 není jenom vlastně 100 let od vzniku Československa, ale my také si připomínáme 100 let od navázání československo-amerických vztahů. Samozřejmě připomínáme si to nejenom tady těmito odznáčky, to stoleté výročí a jako dlouhotrvající přátelství mezi Českem a Spojenými státy bych rád využil této příležitosti k tomu, abychom oznámili, že na letošních NATO Days, které se budou konat v září v Ostravě, budou Spojené státy speciální zvláštní partnerskou zemí. Vlastně tím také vlastně chceme ohodnotit tu vynikající spolupráci mezi Českou republikou a Spojenými státy jakožto spojenci v rámci NATO. Děkuji, že jste tady byli, že tady jste s námi a že vlastně můžeme společně oslavit to partnerství, společné partnerství v NATO. Veškerý přesun a veškerá podpora hostitelskou zemí, tak jak probíhá v rámci plnění spojeneckých závazků. To znamená, máme speciální odbor vojenské dopravy, který v součinnosti s policií České republiky a vojenskou policií zabezpečuje průsek všech a přesun všech amerických vozidel od vstupu do České republiky až po výstup z České republiky, to znamená od Rozadova až po Náchod, předně dále v posádkách Stará Boleslav, nebo posádce Stará Boleslav pokračuje
poskytujeme ubytování pro vojska, základní hygienické potřeby, tak aby mohli mít odpočinek a po přesunu zase pokračovat dál k plnění úkolů, tak jak mají nastaveno. Samozřejmě, ta podpora hostitelskou zemí je naší působností a je to v rámci plnění spojeneckých závazků. To znamená, je to systém opatření, které jsou nastaveny od prvopočátku a na kterém se podílejí všechny složky armády České republiky, potažmo rezortu ministerstva obrany, tak, aby ty spojenecké závazky byly naplněny a víceméně ten přesun vojsk byl co nejméně problémový.